Barcelona. Tak Jára teďka pojede na efekt jenom. Pojede trošku pomalej, aby mu fotograf stačil. Požene to jak kráva, aby mu neodřel zadní galušku. A já pojedu za ním, abyste viděli i naše kopečky tady. Kurva, dvojták, teď mi zase vidí. Zase mi to vystydlo do kurva, ty moje piliňáky. Tak tady máme roletu. Ne roletu. Tady máme, kolik jsou? 4 herby. Já se bojím skáčet trojče v zimě. To je trojče tadyhle dopad. A to zvíře skáčuje to trojče. Což je trošku mu nervy pro staršího člověka. Skočil bych to taky, ale asi bych tady posekal tenhle ten krásný stromek. Tak na to seru. To je takovej
já nevím, nějakých 15 metrů, je na to blbý nájezd, je to ze zatáčky a v tom sněhu. Tam je těch drážek tolik, že já vždycky si nevím, kterou vybrat. Schůdek nahoru a zase tam je jenom jedna drážka a tady je zase skokanský můstek dolů.